Zdravím vás, dámy a pánové, já jsem Holy a vítám vás u dnešního dílu. Nafarbil jsem nějaký narkos vlastně. A není jich úplně moc, ale vyrobil jsem aspoň tři tady ty super šípy, který teoreticky by asi mohly být hodně hustý. Ale, no, budeme tomu věřit, až to vyzkoušíme samozřejmě, protože zatím ovšem, co jsem si myslel, že bude velice dobrý, tak stálo, víte za co, takže je to takový, no, uvidíme, až to vyzkoušíme, tak uvidíme. A už si možná co bude. To by nebylo od věci, no a my zkusíme zaběhnout tady dolů. Vlastně tam, jak jsem sliboval v předchozím díle, šel bych se pídat tamhle tím směrem, kde to vypadalo velice nebezpečně, ale tak jako tenhle dinoš není úplně ideální na to a každopádně trochu rychlejší je, než chodit pěšky, takže můžeme to zkusit. No a my jsme potřebovali nějaký kreatin a nějaký takovýhle nesmysly, ale nám by se rozhodně hodil i samozřejmě nějaký ten trike nebo něco takovýhle. Tamhle se to jako mega hustý, no. Takže tam se dějou takové věci. A zkusíme to tady zprava obejít. Se mi mohlo povedz, ne? Myslím si, že snad jo. Zkusíme to tady zprava oběhnout takhle. Teď tohle nechodá. Já předpokládám, že přátelský určitě nebude, co si budem povídat. Zkoušet to na něj nebudu, jako se třema šípama nejsem blázen. Takže já kdybychom vylezli na tu skálu, ale to chce prostě lítacího dinoše na takovýhle věci. Takže klidně budeme hledat něco, co nám dá buď kreatin. Tady naproti nám něco je. Raptor, no to teda zrovna není úplně ideální. Jako raptor by byl docela cool na ježdění. Jo, to není jenom raptor. To je nějaký macek. Což se mně úplně nelíbí. Jako klidně bych to zkusil chytit, ale já se tady docela bojím. A navíc stejně nemám teda žádný. Je, jdeme pryč. Já stejně nemám žádný další maso ani narkos, nic takovýho, takže tohle. To je strašný risk. Tady pak bychom vylezli na tu skálu, můžeme zkusit chytit, on tady bude běhat určitě. Wow, jako něco se tam rozhodně děje za náma, takže nebudu to pokoušet určitě. A to fakt nemám dinoše, kterýmu bych na tomhle prostě nejsem schopný utéct, ale každopádně můžeme aspoň sbírat surky. Wow. Je dost agresivní. Jakože dost agresivní. Takovou damage nemá, no. Ale já tam asi nedostřelím, že jo. A já bych si měl každopádně nastavit dinoše na neutrální, ne? Protože jinak mi budou chtít pomáhat, když já po něm budu střílet. Což dopadne velice blbě. Protože oni se na něj rozletějí a umřou. Co mi to tady běhá? Nechceš jít běhat někam jinam? Já myslím, že se tady nic nespawne. Oh shit. No tak tohle je dost blbý. Já jsem si myslel, že se tady spawnovat nic nebude, ale evidentně jsem se splet. Ježišmarja, já myslím, že ho sežral a on tam furt běhá. Tak teď já jsem docela. Hele, já teď fakt jako moc nevím, co mám dělat, jo, protože tohle je dost jako. Proč jsem si to nevzal celý? Nějaká trouba. Tak, nastavíme ho, nastavení upozornění, ne, změnit chování. Mě
změření cíle v rozsahu. Pasivní útěk. Neutrální. Chování. Pasivní. Ne, neutrální asi. No to je jedno. Neutrální, pasivní. Je tam lens. Jako, tady to je, nevím, když přijde blíž, můžu po něm začít střílet a možná to dobře dopadne. Nebo možná to dopadne katastrofálně. Každopádně, vzhledem k tomu, co se to tady děje, tak já bych chtěl ty osnatý potvory, takový ty ješky. Postavíme tady do kolečka. Aha, tohle bych chtěl, ale já bych chtěl kovovou stěnu. Kde to najdu? Kovová, jo, tohle. Kovovou stěnu z hroty, to mi přijde jako hodně dobrý. Je to dost drahý. A to si myslím, že by mohlo být jako dost dobrý. Jako obranný prvek, protože já se bojím, že sem jako něco přijde jednou. A taky se bojím, že to jednou nebude zase tak jako pozdě, nebo bude to velice brzy. Musím jich vyrobit 7, což je dost málo. Jako reálně. To mě fakt nevím. On je tady. Oh sheesh. No, tak to teda nevím. Oh sheesh. Dobrý, no. Něco se stalo a... Nevím co. Já vůbec nevím, jestli mu něco dělám. Třeba spí a... Já vůbec nevím. Já vlastně, co to je za potvoru, tak jako co s tím mám dělat? Já jsem jenom... Co se tu stalo? Já jsem se do něj bugnul. Vůbec nevím, co se děje. Každopádně mě nezbývá nic jiného, než půjdem prostě střílet, protože já jako, když přestanu... A on... No nás prostě zabije všechny. Jakmile se odbugne. Myslím si, že s tím nejsem schopný nic udělat. Vůbec nevím, co dělá. Chápete to někdo? No nech mě, že jo. On je praštěný prostě. Jsem úplně v háji. Úplně v háji jsem, ale prostě. Já mu vůbec nic nedělám. Já ty nejlepší prostě
mám to nejlepší, co můžu mít. A nedělám vůbec nic mu. Co se to děje? Vůbec zešílel. Je mrtvej. Yes. Je mrtvej. Počkej, byl to... Není to ještě jeden. Co, vůbec jsem jako nepobral tohleto. Co to tady se dělo? On mě odletěl prostě. Jako byl neuvěřitelně silný. Každopádně tam ještě fajtěj nějak, tak to ještě počkám, neplezu tam. Jsem teda zvědavý, co to bylo a jako... Jaký to měl level, protože já jsem tomu fakt vůbec nic a vůbec nic nedělal. Což... Obrovský problém. Tam je taky něco. Jo, mě, když jsem takhle něco... Mě, když jsem takhle něco přiběhne, tak je to prostě všechno mrtvý, co tady mám. Jako nejlepší by bylo postavit plot, jenomže... To je... Dobrý, to je bíložravec. Že to množství těch surovin, které bych tomu potřeboval, je insane prostě. Ještě tady máme toho alfa bíložravýho, protože to je... Insane dobrý. Kde jsi vůbec level? Co nedozvím. Byl to level 20, jo? A jako co mi tady způsobil? Level 20 prostě. A ty šípy mu vůbec nic nedělali. Takže vůbec nic. Já si myslím, že mám jako problém v tom nastavení té hry, protože podle mě jsem si tam nastavil prostě, že nejdou uspat. Konec konců to můžeme vyzkoušet. Na tom našem Dinošovi. Zkusíme ho prostě uspat. Kolik mu to bude dávat, protože mně přijde, že jako instantně prostě jako... jsou vzůru. Jo, to jsem úplně musel slejzat. Takže... Já moc nevím, co s tím teďka, protože... To je crazy. Ale podle mě budeme muset opravdu... Náš jediný způsob, jak jako přežít tuto katastrofu, když se tohle stane znova, tak je asi postavit tam ty spajky. A já si stejně teda nejsem jistý, jestli ty spajky jsou dost, protože on normálně prostě běhal po zdech. Ale co s tím můžu dělat, to teda nevím. To náhodou, jestli někdo máte nějaký tip na nějakou, jak jakoby zabezpečit to dobře, mně se nechce moc stavit jako plot kolem celého toho kopce, což by bylo samozřejmě nejlepší, ale jako, to je pain. To množství těch surovin, který bychom na to potřebovali, to je crazy. Hlavně potřebujeme nějakého toho bíložravýho dinoše, který nám to tady bude farmit, protože tady s tím to fakt nejde. A vůbec nevím, jestli jsme nepřišli o ptera, takovým chodem. Se mi tam ani moc nechce chodit, protože jako nechápu. Tady ta potvora, ve finále jsem se jí ani nedotk a stejně jako tady vyvede takovýhle, nevím co, takové šílenosti, prostě tady začne lítat. Crazy dinoš, crazy. Takže. A tohle jsou podle mě nějaký z těch modů a oni třeba jako jsou šíleně OP, protože to podle mě není z klasického arku tady ta potvora, ne? I tou velikostí prostě si myslím, že se jako dost vymykal. Takže... No. Prostě tady okolo, já tady okolo postavím ješky prostě tady kolem těch kopců, aby se nám to nedalo vyběhnout, že jdem takhle jako tady do těch děr, aby se zase když podběží nahoru. Jestli to bude fungovat, to je otázkou. Ale nic lepšího mě stejně nenapadá, takže udělám to tak. OK, to je hodně. Jo, a mě chybí maso už. Paradoxně. Ale jako, mě se nechce moc tohle to zkazit znova.
Protože to je takový... Už já ho... Já bych mu dal to ptera, ne? Jo, to nejde. Tak, já teď něco jakoby mám rozloženýho, jo. Protože dochází na masa a my potřebujeme těch narkos prostě miliony. Tak. Já moc nevím, co s tím letím. Jakože potřebuji víc těch spajků. Na to potřebuji... Já nemám železo, tak to mi dost překvapuje teda. Že to tady pálím jako o život. Dřeva mám dost. No, taky dost. Já jsem si myslel, že mi došla kůže a... Ono mi došlo železo. Což jako je takový divný. A já bych potřeboval nějakou lepší pec, no. Protože tohle to je jako crazy pomalý, no. Já mám toto železo spoustu. Hele, musíme podívat se pec, ne? Jestli to je nějaká lepší pec. Jo. Tady asi něco je. Ne, tak nevím. Takže třeba máš level 80 pravděpodobně, aby jsme se někam posunuli, ok. Hele, zkusím tady každopádně na ty spajky, uvidíme, jestli to bude fungovat. Protože nic lepšího mě v tuhle chvíli stejně nenapadá, jak to jako zabezpečit nějak jako bezpečnějc. A ty spajky tady, když to ve finále nebude fungovat, tak ty spajky by tady jako dál klidně mohly být, že jo, ty tady čemu budou vadit. Asi takhle. Protože tudy on podle mě vyběhnul, jo, takže teďka, když by vyběhnul, tak by se tady o to měl zapíchat a neměl by vylézt nahoru. Jestli to je pravda, to nevím, ale myslím si to tak. Jo, takže... Protože tady o ty klify, on by se podle mě měl zaseknout, tak jako nevěřím tomu, že vyběh. Jo, tady podle mě fakt nevyběh. Tady možná, ale spíš si myslím, že ne. My to chtěli na něčem vyzkoušet, ale upřímně, chce se mi to zkoušet? To je takový jako... Dobrovolná sebevražda, to se mi fakt nechce. Tak. Takže bych sem něco půlnul a zkoušel prostě, co se stane, to teda... Nevím, no. OK. To si myslím, že by jako mohl být dobrý ježik, obranej. Tudy by, on tady možná by to ještě chtělo, ale tudy by si myslím nemuseli úplně jako proběhnout vlastně dinošové. A oni by se tady pak asi ani neměli spawnovat, když to takhle oplotím těma ježkama. Já přemýšlím, jestli asi nepostavím ještě jednu pec třeba jako. Si myslím, že by možná nebylo od věci, ono by to dost rychlilo ten proces, že? Co potřebuji na pec? Pec? Kůži? A ještě co? Vlákninu. Proč ji nemůžu? Tři? No to asi ne. Proč to? Já si plný inventář. No jo, protože jsem přetížený. Aha. Proto nemůžu vyrábět. Tak, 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 tak. Proč? Nemůžu furt vyrábět, já to nechápu. Myslím, že to buguje, jako, ale jako docela dost, no. Furt nemůžu. Tomu nerozumím. Můžu vyrobit něco jiného? Řízky.
Inventář, třísky, třísky, třísky. Stejně potřebuji tady udělat podstavec. Taky nemůžu. Já mám prostě plný inventář z toho masa, podle mě. Třeba je ono. Mhm. To je ono. Myslím, že jednu mi stačí ta plošina. A ještě pec. Udělám dvě. Tu pec, nechám to tady vlát takhle? Tam jsem si to dal. Možná to tady nechám vlát takhle, ne? Co vy na to? By mohlo být cool. A, to je v pohodě. Mhm. Tak. Tak. Myslím, že tohle by mohlo být v pohodě. I půlku dám sem. Tolik tady fakt být nemusí. Já si myslím, že 98 musí stačit, ne? Tady být nemusí, tak. Dáme to tady smažit. Tak. To bychom měli. Já tohle to naházím semhle. Ono to může nějak transformovat, já už zase nevím jak. To. Tady tak, tak, tak. Jo. Yeah. Co nechtěl pe. Tak, tak, tak. No a evidentně budeme skočit pro nějaký železo a k tomu využijeme tady pana Dinoše. Nečkej. Já můžu se podívat do inventáře, když sedím na něm. Vůbec netuším. Necháme ho něco odvést ještě. Tady to vyhodíme, necháme mu jedny ty bobule jenom, víc jich nepotřebuje. OK, tohle je crazy, to co já tady sebou tahám. Pak má něco uvést. Jo, já jsem si to tady tak ale chytře zaskládal, že se mi sem bude hodně blbě chodit, no budu muset obíhat, no. A tak to přežijem. A já doufám, že ty spajky budou stačit, teda tohle to jako, fakt nevím, a my těch spajků potřebujeme ještě docela hodně, protože ty druhý, tady ty vlastně ostatní strany jsou bez těch klifů. No, jednu stranu si budeme muset nechat jakoby otevřenou, aby jsme tam tudy mohli chodit, ale ty ostatní, a já na to železo půjdu tamhle dopředu, protože tam ho bylo ještě docela dost. Takže nějaký ještě tam natěžíme, byť tam teda byl tenhle nochod, no ale. Je to klasický kámen nebo je to železo? Klasický kámen, co? Tady jsem někde to železo viděl. Támec bylo. No já si myslím, že tadle nemůže vyběhnout, ne? Nevím, nevím. Pak nevím, jestli tohle vyběhne. Já mám problém odsaď i vylézt, jako, takže to je... Jo, proto jsem měl problém otočit, no, protože mě to taky nejde. Trochu mám jako strach z tohohle nechoda, co si budeme povídat. Takže mám ještě nějaký železo tady. Dáme ho péct, aby jsme mohli dostavit to opevnění prostě v dalších dílech. Protože odmítám zažívat to, co jsem zažil v tomhle díle, jako. To je hodně nepříjemné, co si budeme povídat. OK. Železo vypadá žádný, není další. Tak. Tady ještě. Můžu vzít asi i ten obsidián, ne? Nebo je to obsidián? Je to obsidián. To asi není od věci. Myslím, že přitáhnu docela dost toho, kolik toho vezu. Kolik toho vezu? 1500, OK.
To bych klasifikoval jako docela dost. Já si myslím, že tady ta naše opevnění musí být teďka dostačující. Z tady z té strany teda, samozřejmě jenom. What? Co se právě stalo? To tak jako puklo. Jo, jasně. Já jsem to jako naboural. Jo, a odráží mě to. To by mohlo, to snad bude fungovat dobře. Jo, a tady jenom já vylezu, no, takže musím ještě hodně stavět. OK. No, to se nedá nic dělat. Tady naplníme ještě pece. Bych to mohl... To udělám. Takhle. 800 je tady v té... Tady v té ještě víc. Tady v té bude nejmín, ne? No, takže tady v té bude nejmín, takže jsem tohle plastknu. OK. Ty mi věci. No každopádně. Hele, ještě tady mám další spajky, tak se tam můžem... Proč já to splituju? Já tady můžu použít rovnou. Ať jsme ještě zase trošičku víc safe. A nevím, jestli tady nedat jeden ještě. Přemýšlím, že tady je to takový... A tak... Uvidíme. Tady tak můžeme pak to vylepšovat ještě postupně, ale tak teďka bych to asi nedělal. Takhle. Obejtníš co? A tak to asi jedno. Ono jako čím jako by níž bude, tak tím to bude víc odrážet, no, je to, že to bude jako to vyšší, že jo, potom. Always. OK. A tohle by šlo každopádně. To si myslím, že je solidní základ, takhle když to upevníme, tak by to mělo být dobrý a nemusel bych stavit úplně ploty, protože to by byl šílený. No každopádně, já si myslím, že pro dnešní díl by tohle bylo všechno, takže pokud se vám tenhle díl líbil, tak určitě zanechte like, po případě odběr. A brzy na viděnou u dalšího dílu.